Tohle jsem přesně viděl, ty situace, kdy jedete za někým, on hodně práší a nevidíte na pár metrů dopředu. Přesně. Jsou tohleto ty nejnebezpečnější situace, do kterých se tam můžete dostat? Nebo to je třeba, když přijíždíte nějaký duny a nevíte, co je za vrcholem? No, já si myslím, že přesně tohle jsou ty nejnebezpečnější situace, když jedete za někým, který poměrně dost práší, jedete za kamionem, který se zvedá obrovský dým prachu. Teď jedete a těch prášivých cest tam je hodně, těch písčitých tam zas nebylo tolik těch jakoby dun. A vy vlastně, když nevidíte, kam jedete, jedete v nějaký ty stopě, je to jako kdybyste jeli v mlze, jo? A ta mlha, že vidíte sotva čelní nebo přední nárazník nebo kapotu, je tak velká. Takže tohle to je velice nebezpečný a on když vidí a je prostě zatáčka v těch skaliskách a vy tu zatáčku přehlídnete nebo něco, jedete hodně blízko a může se prostě stát, že vyjedete mezi tu stopu a narazíte do skály, prostě, která vás odhodí. Takový případ jsme tam taky viděli, kdy prostě jsme jeli pár minut za buginou, která prostě akorát byla na boku, protože narazil do kamene za někým, kdo práší. A kámen, bavíme se o obrovským kamenu. Jo. Kamínek. Těch malinkých kamínků tam bylo miliardy, ale nic. Když ten pořadatel má poměrně dost dobře udělaný roadbook, což je prostě knížka, kterou dostane každá posádka před startem do té etapy, zhruba 10-20 minut před startem, a v tom roadbooku jsou samozřejmě poznačený i body, podle kterých se můžete orientovat podle GPSky, a jsou tam označený i nebezpečné místa, který většinou ten pořadatel se snaží psát místa, které nejsou tolik nebezpečný, víc trošku, že jsou nebezpečný kvůli té bezpečnosti, jako takový hlavně pro ty motorkáře, který jedou první a který tu trať nemají tak vyjetou, jako když my jedeme už mezi ostatníma autama a kamionama, kdy ty kamiony hlavně prostě tu trať poměrně dost rozválcujou a rozdrtějí. Někdy takže nebezpečí jsou tři druhy nebezpečí, 1, 2, 3, jedna je nejlehčí, a někdy prostě nebezpečí číslo 1 pro nás není vůbec nic, protože ten kamion prostě tu malou dunu nebo tu skálu malinkou, která tam prostě pro ty motorkáře číhá, mohli by se rozbít, tak pro nás už to tam je vyjetý koleje jsou a ten desetinový kamion prostě jak jedou rychle, tak to rozdrtěje a udělá nám relativně čistou cestu. Ale zase, když potom přijedeme do těch dun, tak ty duny prostě jsou taky rozdrcený a je to tak, že prostě jedete v těch kolejích, to auto nemá přilnavost, nemůžete se vyhrabat do těch kopců, protože ta trať je totálně rozbitá a většinou tam prostě můžete si, samozřejmě snažíte se hledat nějakou jinou stopu, která bude čistší, kde ten písek bude tvrdší, aby vám to jelo jakoby rychlejc, ale ne po každý prostě se to povede a někdy prostě musíte v těch vyhrabaných kolejích těch ostatních aut a to, hele, je to čistec, ale je to super, prostě je to něco nádherného, protože to je pořád nějaký souboj s něčím, s tou tratí, s těma podmínkama a ve finále i potom s těma soupeřema, který potkáváte, jo, takže je to, jak manželka říkala, že jedeme na toho mamuta, aby jsme ho ulovili a ona bude zatím doma v té jeskyni udržovat ten oheň.